tady čtvereční. O dvě místa doleva, takže dělíme stovkou a stovkou. 0,12 metrů čtverečních. 0,5 desetin kilometrů čtverečních na hektary. Máme to o jedno místo doprava, takže násobíme stovkou. 50 hektarů. 300 cm čtverečních na milimetr čtvereční. Máme to o jedno místo doprava, takže násobíme stovkou. 30 000 mm čtverečních. 30 arů na decimetr čtvereční. O dvě místa doprava, takže násobíme stovkou a stovkou. 300 000 decimetrů čtverečních. 0,3 cm čtverečních na milimetry čtverečních. Máme to 1, 2, 3, 4, 4 místa doprava, takže to nasadíme 3 stovkami. 30 000 mm čtverečních. 4 mm čtvereční na cm čtvereční. O jedno místo doleva dělíme stovkou. 0,4 cm čtvereční. 20 arů na hektary. O jedno místo doleva dělíme stovkou. 0,2